V minulém díle hororového Minecraftu jste viděli. Co to je? Ty píča! Ne! No ty vole, to stojí! Pokud jste náhodou neviděli první díl, tak ho máte právě teďka nahoře v kartě. A hej to jo. On se na mě naštval, Vypadá to, že pro... Ono to je po mně! Kámo, jak je to rychlý, ty vole! Ono to je mega rychle! Zpátky dům! Ono to je za mnou! Pomoc! Zamři se! Tady creeper. Pojď sem, šéfe. A... Ne! No, super. Kam jsi nějak leskl, ta trávy, to je, jak kdyby to bylo zleštěné. Takže, opravíme tady díru po creeperovi. A dneska teda už pomalu jakoby nějak skulpturníme tady tu věž. Ať se tomu samozřejmě dá říkat věž a ne taká kopka. Jo, takže... Dostavíme tady toto. Až to uděláme, tak to tady v prostředku hezky. Někam třeba sem. Tady to vykopu, hele. Už ať vím zhruba, kde ho chci mít. Tak a tady... No, tady bude zhruba odstup, no. Takže jinými slovy asi budeme... Jo, tady je ten vyhlídkový ten teda. Dobře. To respektuju. Já v peci bych měl mít stony už. Jo. Co hodíme do toho třeba. Možná trošku dřeva ještě můžu hodit. Bytovo tady. Pro účely tady stavby domu, takže tady vykraftíme stone bricky. Já můžu jim dělat jenom 4, jo. Labota, hele, to je slabota. Tak. A to se jenom buglo, asi bych měl 8. Tak udělám tady stone bricky. Takhle stavím to tady. No, takže... Asi půjdu... Na chvilku zase zpátky do hele. Takže bum. A možná zkusím teďka těžit trošku někde jinde. Třeba někde takto tady. Se prostě začnu kopat dolů. A já jsem se vlastně zapomněl ještě jednu věc. No, pro ní se samozřejmě musím vrátit domů. A bez ní se tam úplně dole neobejdu. Ne, se spadl do díry. A ne, to je Iron Pickaxe. Tak bez něho bych se totiž samozřejmě neobešel. Takže... Hej, to je nějaké bugle, dobré, tak. Teď už opravdu jdeme do podzemí, protože samozřejmě když zase našli nějaké diamanty. Tak samozřejmě na to musím být připravený, že jo? Jeskyně, nice. To je skeleton. Cipáku. Co to byl sakra za zvuk, to? Co tam je? Kopr. No, každopádně vezmu si tady ty irony. Tak to je jenom jeden, nice. Měď tady vezmu. Měď se vždycky hodí na ty náboje, potom budu potřebovat hodně a pak taky hodně gunpowderu. Dobré je taky to, že tady v těch shaderech tady ty orečka svítí takhle, takže pěkně můžu vidět. Aspoň je nepřehlédnu. Ty kamu! Ty... OK. Kam byl zásek v tom bloku? Ty bogo, já jsem malem podělal, kámo, ty bogo. Tak co teďka? To je vlastně ten nový mod, že on se může spawnout i v bloku. V orečkách se může spawnovat. Vezmu si ale tady irony. Výborně, mám už 9. Tady byla měď. Tu vezmu samozřejmě taky. No pokud jste to neviděli, tak tam šla vidět ruka z bloku a ono totiž, nevím pokud třeba... Proč mám blindness? Proč mám sakra blindness?
tohle se svítí. Takže mám 15 a tady mám ještě 18 vypečených, když tak. V dole jsem natěžil nějaké potřebné suroviny a hnedka jsem se vrátil zpátky. Tak bum, a kde jsem? Co to je, kámo? Zmiz! Pryč! Jak tam zíral, kámo, úplně fuj! A proč měl na moji bejsku, kámo, WTF? Tak, krásný nový den, hele. Tady bez monster, zatím. O tam už mám vyrostlou farmu, tak to si proto možná půjdu. No, máme tady plno věcí. Taky jsem o hodně přišel, ale to by neměl být zas tak až takový problém, protože zas moc těch věcí nebylo, jako co jsem přišel, takže pohodička v celku. Takže tady naházíme veškeré věci, co mám. A OK, takže mám teda tady nějakou měď, uhlí, toto železo vypálím, toto taky. Lapis si vezmu a půjdu pak ještě natěžit dřevo, protože já budu craftit. Já si měl možná vzít ještě redstone. AKčkou budu potřebovat 38 železa, 6 lapisů a 10 logů. No, tak to potrvá, ale já to zvládnu. Takže co budu potřebovat první? Určitě budu potřebovat dát vypéct ty irony, takže bum, podpálíme tady pěkně. Nádhera a já si teda vykraftím už armor nějaký, takže asi někdy chestplate bych to viděl. Helm. Tak, to už tady mám. Potom kalhoty a boty. Tak, boty. Tak mám celý železný armor, to si myslím, že je hodně v pohodě. Tak, než se to tady vypeče asi, tak já tady dám ještě vypékat tu měď, tady trošku. Tomu pomůžu tady kameny. Tak a tady měď. To ještě potřeba nebudu, tady to si nechám na toho golka potom. Tak a víceméně už asi nic tady s tím nepotřebuju, takže jdu tady si natěžit nějaké to dřevo. Ale já jsem se nevzal sekírku, jak prčíc. A potřebuji tady irony, tady si vezmu toto. Tady je to železo už, připravené pomalu. Takže to tady nechám pěkně v čestce. Raz, dva, tři, si vezmu. Tak a uděláme si tady novou pěknou ironovou sekirku. Nádhera. Potom se tam budu muset asi ještě vrátit pro jedno železo a to bude na kbelík a budu to mít úplně přesně. Protože ten kbelík je sakra důležitý, protože třeba ono jako, nevím jestli jako ten mob se, ono to umí jako chodit asi docela rychle, protože to tak buguje, kámo. On to umí chodit docela rychle. Nevím jestli tomu teču, ale myslím si, že minimálně jako pokusit se bych mohl, jako za snahu to stojí, za pokus to stojí. No co si děláš srandu, kámo, za tíhle, ježišmarja, kámo, to je... Kam byste horší, jak vole. Super. Tak mám tady zbytečnosti, mám tady banner. Tak to když tak můžu hodit tomu Man from the Fogovi, nebo tomu Apollionovi, když pro mě půjde, nebo tomu Damnedovi. Vážně nevím, co to je za věci, ale prostě můžu jim to hodit, jako třeba budou nadšení, nebo s tím můžu vyzvedit baráček aspoň. Protože určitě věc, co budu dělat poslední, je tady nějaký Bad Omen blbý, takže... Fakt jako nepotřebuji, ale i když zase to ten bych získat mohl, že? By jako nemusel být úplně špatné, ale... Já mám osvobozovat vesnice způsobem, takže mám osvobodit od prokletí a ne, že tady budu řešit nějaké nájezdy blbých lidí, kteří se prostě pořádně jenom neučili a tak prostě musí plnit vesnice. Jako na tom asi něco bude, že jo? Takže tady to máme. Tady si vystavím třeba banner, proč ne? Tady si dojím chlebíkem. A mám tady půl staku dříví, takže... Tady už se mi to pěkně vypéká, ty irony. 19 jich mám. Už si tady vezmu i lapis.
OK, tady je stone, tady další. Tak tady můžeme si tím dostavit basku. Tak mám stone bricky, takže to dáme dostavět. Tak konečně už to bude hotové, no. Tak. Je potřeba 1, 2, 3. 3. No, tady toto vlastně tady bude dvojblokový vchod, takže tady to můžu už zadělat takhle. 1, 2, 3, 4. 4 stone bricky budu potřebovat, takže to je nice. Oh, mám to vypečené, let's go. Takže už můžeme, že bychom craftili AKčko už konečně. Tak pojď, AKM craft. What, kámo, AKčko. To si děláš srandu. No to ne. Wow. Tak to je hodně hustý Y. A už tam mám pažbu, hele, tak to je výborné. Mám tu pažbu. Si můžu takhle když tak oddělat. Ale já si tam samozřejmě nechám, že to vypadá cool. A... OK, takže... A potřebuji do toho budu potřebovat 7,62, takže to je toto. 3 gunpowdery budu potřebovat. Takže budu potřebovat toto a samozřejmě i... No to si možná vezmu s sebou, a gunpowderu, takže mám přesně tady na toto. Po 45. OK, mám hodně nábojů, docela dost. Jde to. Takže AKčko si můžu přebít už. OK, 30 nábojů a ještě se podívám. OK, to je teda měď. Budu potřebovat ještě kámen potom a další věci. OK, no tak to je jako... Nechce se mi tam úplně to, takže tady dám to dřevo, třeba to spálím, potřebuji 4 kameny, takže... Tady to prostě rozkraftím jednoduše. A tuhle noc spát nebudu, protože... jakoby... Chápeme se, jo? Tady prostě si žádný Apollyon nebo něco, OK, tam už někdo byl, nevím, co to bylo, neviděl jsem to pořádně. Tak tady si nic takového dovolovat nebude prostě. Tak jsem řekl a tak taky bude, protože tady to už mě vážně nebaví. Když tam má farmičku, tam je nějaký pavouk vzadu úplně až, no, a to já nechám na pokoji. Možná ještě dokud tady nejsou monstera, tak já se možná podívám ještě dolů. Tady. Podívám se, abych tady chtěl nějaký scope, tady tenhle nejlíp. A na to potřebuji amethyst, to prčic. No ale já to potřebuji ještě glowstone pro změnu. Midi, tady to ten. To ten bych mohl udělat, ten scope, ten 4 redstone, 8 železa a nějaké barevné sklo. Jako písek tady mám kousek, ovce. Že bych šel na ní, že bych se na ní věřil. Já si na ní věřím, hele, takže... Ovce, pojď sem nese, ale teda zavodím si dám jakoby tu. A nebo na ní půjdu s glokem, prostě jednoduše. Tak ovce, pojď sem, ty skapeš. Pojď sem. To mě pošve? Tam to sypí. No však reálně, kámo. Tam proč jsem si jí bál předtím, WTF? No to bylo možná, protože jsem neměl armor. OK, tak tolik pavouků jsem snad v životě neviděl. Tam ty pavouci jsou tak otravní monstra, vole. Jako dávají mi docela dost, si budem. Ale vypadá to tady docela uděl. Co tam to sakra bylo, kámo? On je tam vzadu.
Ať šumí na mě, kámo, on má takhle hnusný ksicht, kámo, já nevím, jestli mu to už někdo říkal. Ale má hnusný ksicht, kámo, vypadá, vole, jak kdyby byl zdrogovaný. A další obce. Kámo, ty dostaneš rád. Co jsem netrefil, já jsem zapomněl, že vlastně tady to stačí jenom kliknout. OK, no tak už nemám. Já mám tady nějaké šípy třeba, že by nebo něco takového. Já mám tady šípy, výborně. A tady odložím, to nepotřebuji. Tak ničemu. Vlastně tady takové věci tady zkouší na mě. Ne, nechci to zombíka, chci tu obci. Mně se rozbila kůž na to, si jo. Skapej. Taky. Řekl jsem skapejte. A já ani nebudu používat AKčko. To se nevyplatí na takové malé chcípy. Tak tenhle zvuk není dobré znamení, to není dobré znamení. On je ve vodě, kámo, reálně. Tak, nádherný nový den. Přímo stvořený pro lov. Nevím, zvířat, creeperů, všeho. Ano, jak jsem řekl, tak jsem šel na lov zvířat. Jenže se to zvrhlo na získávání skoupu na moje AKčko a na dostavbu mojeho obydlí. OK, a možná dneska uděláme ten skoup, hele, takže tady natěžím písek a doděláme tu věž, takže to bude takový plán. Tak mám 32 písku. 32 písku, to je, myslím si, hodně v pohodě. Jdu zpátky a budu asi ještě zpátky do toho dolů, tam jsem viděl redstone a železo, budu muset ještě potřebovat nějaké na to natěžit. Tady s ním ten Dragon Flash. Stejně k ničemu, takže... OK, tady mám stony, tak to rovnou tady dostavím. Tak a bum, mám to. Pak teďka tam dám jenom dveře a všechno a je to. A ještě slevy samozřejmě a veškeré věci na okolo, takže to, ale to už pak potom. No. Teďka si odložím nepotřebné věci do čestky a asi bych to viděl na to, že budu muset jít zpátky do dolů. OK, tak už jsem doma. Kam počít, co to? Co to sakra je, kam? What the fuck? Kam to je villager? Kam what, jak je rychlej? Kam chcípl? Oni se tady spawnují, už zase tíkám, oni tady byli ti damedi zase. O? A tady byl Man from the Fog, asi. No nic, to asi jedno. Můžu udělat scope. Tady by mělo být někde to sklo, vypečené. Je tady, by to ideálně chtěl. OK, tak to je moc mobů naraz, to ne. Tak tady, žádné takové. Já potřebuji jen pro jednu kytku, kámo, jenom jednu kytku. Kolik jich tu doplčit zjel už? Mám tu kytku? Mám tu kytku. Kam prosím, ať stačí žluta. Nechci tady zdržovat už díl, ty vole. Kam ale na stromě, na polivu. Kam můj koně, oni jsou tak 4, what the fuck. Už to se dělá na craftingu, ne? Že tady dám toto a tady dám kolem toho. Já 8 skla mám. Tak, to je nice. Teďka můžu scope vykraftit. Tady to ten. Jo, můžu. Tak a teďka, když si dám Y, tak tady můžu přidat scope, yes. Nice, kam. A já teďka se míří o hodně líp, kam. No tak. Pomoc! Kamo!
je tam on je nahoře, ono to nepomí, kámo. Dělej, dojde se, healuj. Kámo, to bylo zase ten... Kámo! Tam je ten vesničan. A tam je anomálie, kámo. Kolik jich tu doprčí je těch bobů. Kámo, ty kámo, villager. Hnusný, fuj. Kámo, what? On je jaký... What, kámo, jak on řve, kámo. Kapej. Kámo, ty vole. Kámo, proč vždycky prostě já, kámo? Proč vždycky prostě spanu, kámo, u mě doma? Tam zase ta anomálie. Kámo, smysl? Přestaň čumět, kámo, přestaň mě očmovat, furt. No, anomálie prolesnila, kámo. Fuj. Kámo, to já na tohle nemám, kámo, já se vyspím. Mám vydrous, nice. No kámo, no tak já, jako super, no tak já nemůžu ani spát, let's go. No to seš, jako skeleton nechně teď. No, jako... Ty vole, hej, to bylo jako úplně, já jsem se málem, kámo. Vždycky já, kámo. Proč já to vůbec nehraju tady ty? A kolik je těch mobů? Teď tu, kámo, reálně jsou úplně snad všichni mobové v Minecraftu, kámo, kromě Ender Draka. Tak kámo, to nemá nic, no, není stejně zavořit cipáci. OK. Jo, jsem tady u mě doma, tady mám stále moji farmičku a udělal jsem tady trošičku taky upgrade, bych to mohl nazvat, mého baráčku. Tady můžu jít dovnitř, tady takto mám všechny pece moje hezky pěkně, tady mám čestky, bude skladiště takové menší, bych to viděl. Tady mám fantoma nahoře, ještě fakt cípni, už na mě útočí. Tak, boom, mám membranu, nice. Potom tady mám samozřejmě mojeho Glocka a moje AKčko. A tady jsem si taky udělal zábradlí, ať můžu když tak jako stříhat takhle přímo pod sebe, ale to si myslím, ať prostě už mě tady nepřekvapí nic, mám tady pěkně střížku, takže mi nebude ani pršet do bráku. A tady jako mám pořád rozhled, že jo, furt jsem na té stejné louce. A teda mám tu speciálního moba, hele. Troufnu si to tak říct. Něco po mně šutí, nevím, kde je skeleton. On je v tom jezírku. Mám tady moba, se kterým si asi nejspíš budu hrát na schovávanou. Jo no, takže budeme tady se schovávat. A nebo ho budeme taky hledat, ale to bych mu radši nedoporučoval, protože no určitě neví, co mám za vybavení, že jo. Neví, že mám tady takovouhle solidní zbraň, kterou mu rozstřílím. OK, ne, dobré, zase jako musím jako být, jako nesmím být zase jako úplně jako vlastně jako kočička, to zase ne. Prostě musím jako se chovat normálně a musíme jako tady přijít, že jo. A taky musím už konečně osvobodit tu vesnici, protože jsem to chtěla do jednoho dílu. Takže si myslím, že na to můžeme mít rovnou dneska, protože jako myslím, že vybavení mám poměrně dobré. Telepaty si nevšimejte. Ne, dobré, ale prostě mám tady AKčko, mám tady Glocka, mám tady náboje, mám tady paučílko, mám tady zlaté jabko, meč, krumpač, sekiru, celý armor železný. Jako co víc si přát. No tak maximálně dialet, jako to reálně nikoho nezajímá.
Takže prostě akorát možná dnešním cílem bude vyrobit si trošku víc nábojů. Minimálně do toho kluka. To si můžu tak maximálně jakoby dobít. Tak, a mám přesně 0 do kluka. Už všechno mám nabité. A takže to prostě tady počkám na noc, no já tak jako tady to moc teďka dělat nemůžu. Tady můžu ještě ukázat, co mám v těch čistkách, jako ono to je vlastně to, co jsem měl nahoře. Tak jsem to tady dal, jako a tady asi 3 úplně itemy nebudu. Prostě jsem se na to vykašlal, nechce se mi to dělat. Ale možná ještě věc, co bych mohl udělat ve dne, je opravit tady ty džuzny po těch creeperech. Tady ta džuzna to je jak do zadku. Teda, no jo, budu mluvit slušně. Takže to tady můžu opravit, hele. Tak ještě tady je díra, to už to taky samozřejmě zastavím. Normálně aspoň takhle, no. No a co teď? Já fakt nevím. Tak já můžu třeba natěžit ještě dřevo, ať mám nějaké do zásoby, hele. Co to je? Co to bylo? Ty vole. Co to bylo? Já jsem si slyšel, kámo, nějaký zvuk, kdyby kolem nic běžel, kámo. No. Nic nevidím, takže to je snad v pohodě. Ty vole, kámo, tak teď jsem se vám zesral, kámo, jako teď si nedělám srandu. Tady zase jim kytičku tady před baráček, hele. No, vypadá to tady docela v klíčku, hele, takže... Tak, mám 10 dřeva, více teda ne, no 16 dřeva, jak se to vezme. Mám tady i kosti, výborně, takže toto můžu tady uklidit, hele, to nepotřebuju. Mám tady 4 diamanty, co udělat? Možná si udělám pickaxe, ten železný je sice dobrý. A lopatku si udělám. A já, to je dobrý nápad, udělám si lopatku. Ať mám čím pořádně těžit, hele. Takže tady uděláme styky, výborně. Bum, bum. Nádhera, krumpáč a lopata. Tak tady tyhle ty můžou jít, nevím, do důchodu. Nebo to si dám prostě sem a toto si dám sem. Tak, nádhera. To mám nějaké diamantové... počkej, já jsem chtěl vlastně enchant. Ne, já jsem ty diamant... No tak... Faily se stávají, že to prostě je veřejně známá věc, že prostě se ne vždycky se všechno povede na poprvé. Budeme muset potom v noci zabíjet creepery, protože... Jak si mám to okolo gunpowderu přesně 0. Kopru mám docela dost, to asi těžit nemusím, to mám stack a 18. Počkej, mám tady. Takže bych už něco vykraftil a to můžu dát ještě vypec, tady mám ještě nějaké věci. Já tady ještě na kopr na vypečení, tak tady hodím, tady jsou žipříky. To si vezmu už rovnou. Je tady něco v těch pecích? Nic. Tak tady si vykraftím, ale já možná spíš budu používat asi to AKčko, takže tady vykraftím ještě takhle. Nice, kámo, yes, let's go. Tak máme tam přesně nabité plný zásobník, takže můžu když tak šutit do monster, tady to mám 17. Takže jsem poměrně vybavený. Kámo, ty shader, to je nádhera, ty jogo. Ale nepamatuju si, že bych si tam dolů dával trošku, no. Ale tak to je, počkej, já si možná vezmu do ruky, ale proč ne? A tak bych mohl u sebe nosit ten kýbl, co jsem si dělal. A já ho nemám, no. Tak já si ho udělám si belík. No, udělám si určitě belík. A počkej, možná ty šípy na něco využiju. Já si vezmu takto 3 stringy. Vezmu si takto 3 styky. Tak. Proto, už se smívá. Zavřu. Takže to by bylo, to můžu uklidit, to nepotřebuju. To asi taky ne. No, že asi pro jistotu vezmu k sobě. Kdyby náhodou, že jo, nikdy se neví, co bude číhat mi za zádama. Takže budu více než opatrný. A ten mob funguje v noci převážně, takže si myslím, že už za chvilku přijde jeho čas, takže proč jsem si bral to si chci udělat luk. Bum.
A to jako samozřejmě proč lukám, když tady mám reálně vedle toho AKčko a Glocka. To protože ty creepery chci zabít na dálku, protože oni většinou bouchnou. Jako meč nemám silný, že jo? Takže to budu je prostě šutit lukem a pak je když tak dorazím mečem nebo něčím. No a ten kbelík si prostě potom teďka udělám, takže nice, tady mám velík. Z toho si udělám asi normálně planky, tak jako nebudu potřebovat. Nastavím si to respawn pro jistotu. Pokud jste viděli ten první díl, tak víte, že jsem sem tady dal takový mod, který se jmenuje Can't Sleep. K tomu, aby si tu Ale ten jsem oddělal, protože za prvé mi to hrozně lagovalo s tím. A za druhé jako neseděl by tady s těma mobama, protože na některé moby je potřeba spát, jako, protože oni jsou tak strašní, že jako potřeba spát. No a Boris by mi to tady neumožnil. Takže jsem se rozhodl, že prostě se chci vyspat, aspoň něco chci mít tady ulehčené, takže jsem ho prostě oddělal. Ale jako pobavil jsem se dobře, no jak se to vezme. Takže na výhlídce tady nic není, hele. Je to jako, no, mám tady jako takové věže, nebo také prostě balkonky, 4, prostě na každém rohu, že jo. To je taky, jak jsem říkal v tom prvním díle, proti tomu Man from the Fog. Protože on to nevyleze, že jo, to jsem říkal prostě, takže pokud jste náhodou neviděli třeba moje první 2 díly, tak se na ně určitě podívejte, jako jsou hodně dobré. Myslím teda, jako dával jsem si na ně hodně záležet. A už začíná noc, kámo. Ok, skeleton vylezl z říčky. Já si možná udělám já si možná ještě rychle dojdu pro vodu. To uklidím. Ještě, kámo, dělej. Ten nový mod se jmenuje Playmate, takže doufám, že nebudu, když tak se prostě vyspím. Ale víte co? Aby to byla výzva, tak já zkusím nespat. Zkusím prostě nespat, jo, ať vím jako co dokáže. Nebo co nedokáže. Jinak ostatní mobové asi zhruba nějak ví. Creeper. Jako mám už luk, takže bych teoreticky mohl. Ale radši zůstanu u mě v bejsce. Kdyby na hodu se zesílím zvuk. No odebral jsem ještě toho Doomneda. Toho jsem odebral, takže ten jako tady teďka nebude nás otravovat, takový ten černý chcípák, co měl vždycky to vřenou držku a zabil mě v tom prvním díle taky. Jo, dobré, já jsem se lekl, že to je nějaký mobák, ale to je jenom naštvaný pes na skeletona. S tím jako souhlasím, skeletoni jsou otravní. Za se na něho vykašlal? Ne. Budeme se dát fighty. Kámo, Clash of the Stars versus skeleton versus pes, kámo. Kdo vyhraje? Podle mě to bude ten pes, jako a faní psovi samozřejmě. Už se otočil. A jinak tady mám prostě normálně bych řekl pohodu, hele. Nic extra, tu není nového, zatím se tu nic moc neděje. Myslím si, že je docela v pořádku. Tak, jdu se do česky tady pro šípy. Protože si na ty creepery vytáhnu luk. Ať po nich nemusím střílet zbraní, jako pistolema, protože já potřebuji získat... Co to je? Co je? Já jsem to zabil. Ale nejsou tu XPčka. Jak mě hituju? Přestaňte. Jste otravní. Dobré, Pavel get down. OK. Trošku tady pochytíme skeleton, hele. To si vezmu. Potřebuji se rychle najíst, potřebuji najíst. Nemám vůbec žádné jídlo tohle. Já nemám jídlo do prčic. No se musím dojít s změným masem, bohužel. Lepší jídlo nemám teďka. Tak. Lepší jídlo bohužel teďka mít ani asi nebudu. Ale aspoň to pořádně hej. Přestaň furt pokládat tu točku. Ty vole! Tam je takový chcípak ten bílej. Já jsem si říkal, že slyším jaký divný zvuk a on prostě na mě čumí, vole. To je nádhera vyloženě.
že se na tom docela dalo jako záležet, jako ne úplně extra, ale tak jsem se na to úplně nevyflak, takže myslím, že to se cení. Teď dám vypekat tohle. Vezmu tady tyhle a půjdu asi... Možná získat jídlo. A vlastně já vím, kde získám jídlo. Co to bylo? Tam se něco buglo. Tam se něco buglo a já nevím, co to bylo. No nic, teďka na to prdím. Takže tady odstraníme tyhle a můžeme tady, a mám tady semínka, takže to zasadím rovnou. Tak a tady tou hlínou ještě možná, tady toto natěžím. Už mám dobrou lopatku, takže už si to můžu dovolit tady to těžení. A udělám tady ještě druhý řádek takhle. Takhle dozadu až. Tak a teďka můžu prostě si dojít pro motiku, kterou mám takto tady. A jdu tady farmaři trošičku, hele, tady to můžu zabrat úplně všechno vlastně. Tak a můžu tu mít farmu a můžu tady pěstovat až do nekonečna. Protože budu hádat, že obilí asi bude můj hlavní přísun jídla, takže... Výborně, tak můžu si vykraftit jakoby 2 chleby, no. Myslím, že je úctyhodný počet. A nemám tu žádný crafting. No tak to napravím, hele. Co můžu dát, nevím, třeba... Nevím, tak to do země tady. Crafting do země se vždycky vyplatí mít, že jo, takže... Tady opět se můžu dát toto. Tady můžu uklidnit nějaký nepořádek. OK, no. Zde mám ještě semínko, pak zasadím. A já teďka půjdu nahoru a vykraftím si asi další náboje. Udělám určitě ještě 60 těch do AKčka. A pak do Glocka udělám taky. Ještě můžu udělat 45 nebo kolik, tak to bude v pohodě. Takže udělám tady třeba 9 mm. Jo, 9 mm, takže to udělám jednou, tak, craft, to mám 60 a potřebuju potom ještě další 3 gunpowdery a to vykraftím. Tak, craft. Nice, mám to. Mám tady ty vole hodně nábojů, hodně. Ty šipy už jsem vysvětlil prostě na co to, ale na co je budu potřebovat. Ty šipy jinak mám na to, abych tady mohl střílet tím lukem, že? Protože ty creepery jakoby nebudu zabít tím AKčkem, když potřebuji ty creepery přímo na to, abych získal munici do toho. Takže na to mám ten luk, že? Takže proto. Jako kdyby tady byly nějaké nejasnosti, samozřejmě tak jako rád vysvětlím. A vypadá to tady v pohodě, hele, takže... Jako když myslím, že není potřeba to nějak... Jako tady nějak úplně strašit, protože vypadá to tady v klidu. Jako nemám sice úplně to, a možná bych šel prozkoumovat, ale to zase já myslím, že nepotřebuji. Tady už půjdeme totiž do vesnice, jen mě zajímá, jo možná ještě vím, co bych mohl udělat. Chleba. Možná ještě dokud jeden, tak se půjdu podívat po nějakém jídlu. Ať tady nechcípám hlady potom. Zabiju ještě pár ovcí. Tak a už se začíná smívat, OK, já už běžím dom, nechte mě být všichni mobáci zlí, nechte mě být, já chci jenom dom. Snad to stihnu, jako už se začíná hodně stmívat, OK, už se spawnujou, jako mobové normální, naštěstí ještě zatím. AKčko v ruce pro jistotu. Co to do prdele je, kámo? Co to je? Ty vole! Kámo, ty vole, já se... Ty vole. Mě to prostě úplně prolezlo, kámo, tím stromem. Hej, ty vole, kámo, já jsem se mám poslal, kámo. Teď reálně. Ok, dojím se tady tím, zatím. Teď se dohýluji nějak. Jako sice mi to moc nevdalo, ale přece jenom. Okay, pro jistotu se zastavím tady. Kdyby něco tady chtěl vyhnout, tak ať to nemá šanci. Tak tady hodím do těch pecí nahoru, hodím maso, to dám vypékat samozřejmě.
Potřebuju kolik tam dát? O, stačí. Tolik si myslím a tady to samé, takže tady mám prostě 5 dřeva. Ok, tak je tam 6. Ok, ale loguju si mi to tady. Je tu něco v okolí? Ok, takže je jasné, že když tam toho střelím, tak on prostě po mně vyběhne, jo? Jdu tady pod stříčku pěkně, no, nice. Ok, anomálie zase. Hej, ty svině, kam můžeš přestat zase čumět, vole? Kam máte, ona je jaká černá. Cípla. No tak to skončí všichni, co se tady odváží na mě jít. Tady mám ty oči, to oční maso, takže to... Možná si vykraftím ještě jeden meč do zásoby, pro jistotu, hele. Nikdy nevíte, co vás může napadnout, že jo, agresivně. Takže se prostě udělám tady rovnou. Tak to bude, když tak záloží meč, kdybych... Prostě tady mám to ovčí maso. Ten waterbucky teďka se potřeba nebudu, spíš si tam dám bloky, kdybych náhodou... Ještě se dojím. Tak, a jdu ven. Ok, už po mně pálí skeleton, ale to mě asi tak nezajímá. Budu upřímný. Stejně skape, takže to je úplně jedno. Ok. Skeletony ty taky. To jak jsem ho překvapil, ne, úplně nevěděl. Tak mám 6 šípů, výborně, tady si jim zombíka. Ok, už jsem si myslel, že tam něco uvidím, ale... Nic tam není. Co budeme dělat? Tady nikdo není, tady je to úplně v klidu. No to je v klidu, ta noc, tady to. Ani tady, dlouho tady nebyl ten Man from the Fog. Ten tady byl naposled v tom prvním díle, jak jsem tam chcípl. Jako tam v té půlce toho dílu tam byl. Hej, zase ta torčka. Už to vážně štvejí furt brát. Tady je plno mobů, ty vole. Tak to mám do gluka další. OK, tak to už je trošku víc možná než bych chtěl. Tak pochcípáte všichni. Chci dát meč do ruky. Taká XP farma reálně. Si stačí odejít, oni se spawnou pěkně. No tak tahle noc, jako kromě toho černého tam u toho stromu, byla poměrně poklidná. A co tam je? Nic dobré, testu. Už mám halucinace. Jo, tady je furt ten zombík, tady je skeleton, tak to si mu taky potom. No, takže noc byla poměrně úspěšná, bych to viděl. Mám tady další 2 gunpowdery, tak to se tady uschovám, zatím jako toho kluka si možná tak maximálně může jakoby přebídnout. Tak, a toto si taky přebiju úplně do maxima. Tak když tak můžu po těch monstrech šutit. Zavřu zase svou dveře pěkně. Vykraftím tady... Vítej. A mám přesně na 5 chlebů. Protože tady je ještě jeden samozřejmě. Nádhera, krása, kámo, 5 chlebů. Nice, konečně mám jídlo, ještě tady nechcípnu jak největší troska. No a waterbucket, jo, aha, já tu mám waterbucket. WTF, tak proč jsem dělal další? OK, venku to vypadá v klidu zatím. Takže půjdeme možná zase na průzkum. Na mojí výpravě jsem toho moc nenašel, teda až na tu rozbořenou ruinu, kde byla čestka, která obsahovala knížku s názvem Day 19. On je tady, on mě sledoval, já cítím jeho pohled. Toto místo není bezpečné, možná, že když spálím toto prokleté místo, budu svobodný. Půjdu daleko, daleko odtud. Jistě pak budu v bezpečí. Sebral jsem se, pozabíjel jsem ještě pár zvířat a vydal se okamžitě směrem domů. OK. Jako... Co si budeme nevypadalo, to tam úplně spáleně, jako spíš rozbořené. Takže mě by zajímalo, či je to pohled, kámo. Nebo že by to byl ten One Who Watches, kámo, protože on se jmenuje jako, že One Who Watches. To znamená, že on to bude mít určitě něco s tím pohledem, kámo. No, jako... Den 19, no.
A tak to mě třeba zajímalo, jestli má někde třeba den... Tak počkej, jestli den 19 byl tam, tak někde tady v okolí musí být třeba den 18 nebo něco. Mě by zajímalo, jestli takových víc, nebo to je prostě náhodně vygenerované, spíš si myslím, že to druhé, jakože to prostě je náhodná generace, že to nemá nic jako s tím příběhem, že to je prostě jenom jako mod, prostě aby to bylo zajímavější. Já myslím, že ta kniha k ničemu není, protože jako podle mě on nemá žádný poklad, který by jako schoval třeba by tam, jako kdy, ne, myslím si, že nic není jako, není žádný účel té knihy, jako pro mě. No, takže, jako, nějak bych to asi nedramatizoval, prostě já mám cíl svůj. A to, že mi tam dal psaníčko, tak to jako, že já vím i sám bez něho, že ty monster tady jsou úplně brutální. Takže jako, to budu ignorovat prostě. To můžeme jenom se bavit, dohadovat o tom, co dělal nebo nedělal předtím, ale můžu spalit ty craftingy, to je reálně k ničemu. Tady si dám craftingy do pece a tady to vypeču. Kam crafting table? To má docela dost, to vypadá, že to vypeče. No, moc asi ne, no. Možná ještě než začne noc, já si půjdu na ti... Pomoc! Ono to vyrostlo! Zavři! Co to je, kámo? Kámo, co to je za příšeru? Kámo, to je ta anomálie, vole. Ty kokso, kámo, tak to je jako... Kam ty zdechneš, ty svině jedna. Ty skapeš. Kámo, umři! Kámo, hej, to je... Kámo, ono to nejde zabít. Jako ono to jenom vypadá strašidelně asi, takže na to asi... Ale brat, ale jde to furt za mnou. OK. Co jsi mi vzal? Pičo! Pomoc! Ono to jde po mně! Tak po mně! Dělej. Ono to jde po mně, kámo, Já jsem mi udělal hroznou chybu. Ono to jde po mně! Kámo, jak je to rychlý, ty vole! Ono to je mega rychle! Zpátky domů! Ono to je za mnou! Pomoc! Zavři se! Kámo, jak to je to... Plází úplně divně, kámo, úplně. Kámo, jak to... Kámo, proč to... Kámo, co to je za efekt? To je anxiety, kámo. Kámo, jak se to plazí úplně? Au, skeleton. Já jsem si myslel, že to zmizelo, kámo, a ono to stalo, vole, zazíkal. Kam tak ty skapeš, ty svině. Skap, kámo. Sviňák jeden, obecný, kámo. Jako takové věci tady trpět nebudu, to v žádném případě, jako to vůbec. Tyvo, kámo, já mám teďka tak 3000. Kámo, jsem si myslel, že tady leží zase na posteli, kámo, taky ten stůl úplně, kámo, je, že toto jsou prostě ty kalhoty, to modré, toto je ten a jako to tričko a to je ta hlava, kámo, je hnusná. Lesnivá jedna. Kámo, já si myslel, že to bude zase takový ten, že to střeží a to zmizí, kámo, ono tomu narostla držka, kámo, a prostě mělo to najednou 2 čelistí, kámo, a čím kámo. A čím mělo to na mě, kámo, úplně křivý, kámo, úplně fuj. A ještě to pak lezlo. Zvýším ten render distance zase už. Tady ta anomálie není, takže by se mě to nemělo lagovat. Pěkně na 3. OK. Do skeletona bych sundal. Myslím, že už tu žádné nebezpečí snad nehrozí. Pojď sem, ne? Nechceš jít sem? Kde je? OK, je tady. OK, je to víc.
Ajaj. OK, on zmizel. Hrondofok se ukázal po dlouhých letech. Ale teďka upřímně jako Manfredofok 100% není to nejstrašidelnější, co mě tady potkalo. Reálně Manfredofok bych řekl, že to snad to nejmíru milovnější, kámo. Jako kromě toho, že dává blindness, tak je to úplně v pohodě týpek. Co tam je? Jo, to je Enderman. Co se zastral, kámo, ještě ten černý, kámo, ten by mi chyběl, kámo, to já bych tady normálně, kam by mě odvezli, vo. Ne, Enderman jde po mně. Pojď sem, ne? Aspoň budu mít perlu, kámko. Když se to nějak buguje. No proč se tak laguješ tím, mě úplně Enderman je blbý, hnusný. Kamu je úplně nějaký lagly, vole. Kde je? OK. To mi hitoval, to se buglo. Kam proč? Pojď sem, ne? Aspoň když chceš bojovat. Spáku. Mám perlu, nice. Kam tak když, jestli půjde do tvého, tak kámo, já to prostě hodím perlu. Já jako se s těma štvat nebudu s těma momákama už. Kam teď, oni jsou tak otravní, kámo. Následující den jsem se vydal do dolu na těžit nějaké suroviny. Měl jsem tam takovou menší potyčku s tím černým mužíkem. A hituju. On se na mě našval. Ale i to se naštěstí vyřešilo. Doma jsem dal všechny suroviny vypékat a udělal jsem si taky enchant table a enchantoval jsem si všechny nástroje a taky brnění, které jsem si následně pomocí vytěžených ironů odpravil. S touto poměrně dobrou výbavou už jsem se vypravil na cestu do vesnice. Už jsem vážně. Tamhle je dům. Proč je tady zničený strom do prčic? OK. No... Myslím, že jsme na místě, hele. Tady je ta vesnice. OK, je to teda jako... hodně zničený tady. What the fuck, tady ten barák je úplně zničený. Však tady nic není reálně. Co to je? Za skem. OK. Kam, what the fuck? OK. Ne. Se dojím. Upozornění. V následujícím klipu jsem zařval tak nahlas, že tu můj mikrofon ani nestačil zaznamenat. Co to je za zvuk, kámo? Co to je za zvuk? Nic, podívám se do toho baráku. Ty vole, já jsem si mal... Ty vole. OK, už jsem tady. Rychle. Zpátky pro věci. Co to je, kámo? Co to je? Co to do prdele je, kámo? Kámo, rychle nasadit, rychle. Kámo, co to je do prdele? Kámo. Chcípni! Kámo, on nejde zabít. Ale asi vypadá to, že pro... Kurňa! Zase! Kámo, 2 smrti, no to se super posral, kámo. A už to není. Věci, rychle.
Kam to byl za týpka do prdele? Tak. Si musím rychle tady inventář srovnat. AKčko. Tak jídlo, bloky. Tady torčky do druhé ruky určitě. Něco v těch barelech tady. Tady mám ještě jídlo, tady ještě maso. OK. Jsem nahoře. OK. Co to je? On nejde zabít. Kamo. Neměl bys tu být. Brzy toto nákaze podlehnu. Vytrvali, že? No jestli chceš slyšet, jak jsem takhle dopadl, tak zůstaň. Ale jestli mě přepadne tahle infekce, chci, abys mě zabil. No dobrá. Není to tak dávno, co tu byl jiný hráč, stejně jako ty. Dal jsem mu jméno Vesničan 1202, ale rychle jsem zjistil, že je jiný. Byly chvíle, kdy se usmíval tak široce, až to vypadalo, že to bolí. Vždy zíral do prázdna s maniakálníma očima. Vzal jsem ho pod svá křídla a stal se členem nyní opuštěné rady. Začal být hodně podezřelý. Jeho chování se jen zhoršilo a jednoho dne přilákal jednu z těch věcí sem. Jako by měl plnou kontrolu nad... Ta pouze je nesnesitelná. Nejlepší bude... Do pita. Co to je? Co s ním je, kámo? Co s ním je? Když se tam zničila půlka baráku, kámo. Co to je? Ano, to běží, co to je? Ty vole, pomoc, ty vole. Ano, to běží za mnou, kámo, ty vole, co to je? No, jak je to rychle, fuj, co to je? Ono to ničí blochy pode mnou. Ty vole! Bau, ne, teď ne. Ty vole. Kámo, jak to ničí? What? To tady úplně seřezalo ten terén úplně, kámo, jak kdyby tady nic nebylo. Ono to prostě úplně prolezlo tím kopcem, kámo. Slepice, tyjo. Ten zombík. Ty vole, kámo, tak já mám tak 3000, kámo. Mám chcípl, já jsem reálně mám chcípl, kámo, se vezmu to kepo, kámo. To není možné už. Ale tady musím ještě něco udělat, tady musím porazit toho moba. Toho černého, takového toho moba. Co to sakra je? A tam ten barák úplně rozbil, co to mega laguje. Kámo, ty vole, kámo, kolik je tu itemů, ty prčíc, kámo. Takže budeme muset porazit toho moba, který ho tu proklal. Tenhle mi to teda řekl, že si tady přivedl jedno, že tady byl týpek, který potřeboval pomoct a ten týpek se mě prý nějak divně usmíval. Takže ten tady asi někde je právě. Právě teď se tady nachází asi v té vesnici zároveň se mnou. Takže já ho musím najít. A kde může být, kámo? On tam je, kámo. Co mě hituje? Slime. Teď ne. Mě duše náboj. Kámo, to je 100% on. Jak němu nechci blíž, protože on mi dal jumpscare, kámo. Kámo, kolik má sakra životů?
Slajme teď no. Tak pojď sem ty svině. Teď nastav. On se furt přibližuje, kámo. A těch cípáků, kolik máš sakra životů? Já tam furt to zkusím obejít. A tam furt? Proč tady tak divně stojíš, what the fuck? A proč tak divně furt proudí tou hlavou, kámo, sami? No proč nečumíš úplně tak křivě, vole? Oh. Kámo, skapej už! Kámo, to se nechce chcípnout nějak. Kámo, tak ještě gloukem dostaneš. Kámo, chcípl! A jsem ho zabil, kámo! Nice, ty vole! Konečně! Konečně jsem osvobodil to. Kámo, ty vole, co trápí, kámo, já jsem rád, že už to nemusím hrát. Tak za to si myslím, že byste určitě měli dát odběr. Jako tady jsem tohle hrál hrozně dlouho, kámo. No, takže pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte odběr a like samozřejmě. Jo, budu za to rád, pomůže mi to. Tak, zatím. Čau.